OK, takže já vás vítám u další survival hry Stranded Deep. Jak jste viděli, tak jsme trošku tady, ale to nás vůbec nevadí. Letadílko spadlo. A probudili jsme se jaksi na nějakým člunu tady, jak vidím. Jo, takže se jsme pádlo. Kámoš mi teda doporučil, já jsem mu říkal si, hele, ty vole, neznáš nějakou survival hru, která jako dobrou? Hele, kámo, znám. Zkus to, jak se to jmenuje, počkej, jo už vím, Stranded Deep, normálně si to zahraj, to je fakt smažba. Takže, to zkusím, dal mi trošku návod, jak se to tady hraje. Jediný, co vím, je, že tady mám prostě přežít, no. Zapalovače, no, tak to dík. Doufám, že to je vzácný. já si, když něco neuměl, tak se na mě prosím vás nezlobte, já jsem úplně lempl v tomhletom, já to hraju poprvý teďka. Zase pádlo. Co je tohle? Co jsem to vzal? Fazole. No, doufám, že pojď nachytneme nějakou sračku, ve. Kurva. Nějakou sračku, jaký průjem, jakýsi. Tak, můžem sem nahoru. No, to, na to mrdáme. Takže dolů nemůžem. A co tady, tady taky nemůžeme už, úplně dolů. Ale tady nějaký to, ale torčka. To bych úplně přesáhl. Pokud vím, tak tady ve vodě můžeme být jenom určitou dobu. Co? Jsem si prdnul? Můj bublinek na jednom místě. Ty vole, zase, co to je? No to možná jak dejchám, tak to je asi to. To je jedno, jedeme na to. Jedeme dál, takže. Tady asi není žádnej. Poklop, kterým bychom se mohli dostat dolů. Takže mi se zdá, že tady v té lodi by měl být poklop, kterým bychom se normálně dostali dolů. Jako možná sem debil, jo, ale. A je nějaký poklop tady, ale tam asi nemůžeme. To je jedno, plavím nahoru. Hej, kde mám čluňáska? Oh. Jinak kámoš mi řekl, že tady mají být i žralci, takže jsem fakt zvědavý, jestli nějakýho uvidíme. Říkal, že je z nich dobrý maso, ale že je docela náročný je zabít, že si u něj mají strašně moc životů. Takže bereme raft. A pádlujeme. Pádlu. Já bych to možná ten nejdřív to asi dal na pláž, všechno bych si to vyházel. Protože mám strašně domrdaný inventář, mám plný, sice mohl být trošku větší, ale tak aspoň něco no. Lepší než ta tady třeba 4 věci až mít. Takže to kovačkem to vyhodím. Ale bo to všechno vyházím sem. Tak. Tři zapalovač. Tak. A kam se mi mrknem? Já bych se nejdřív mrknul sem. Tady ještě nějaká rozpadlina. Je tam nějaká truhla. Není. Tak to nás ojebali. To nás docela hodně ojebali. Tak se mrkneme sem. Jednak stačí, když mi napíšete na mých facebookových stránkách a abych vám poslal torrent. Abyste si tu krásu taky mohli užít jako já. Takže takhle. Ale box. Flare gun. To je světlice? Ha, tady ještě jedna loď, ne? Nebo tady jsme už byli. Čeče, my jsme tady už asi byli. Mám takový tušení, že jsme tu byli. Hele, nebyli jsme tu. Oh! Hammer! Kladivo. Tak doufám, že to je dobrý, aspoň něco. Vydejkej se trošku, hošku, no ti stačilo. Nebo ještě chceš, nepotřebuješ. Ježiš! Co ty tady? Pan nějaké hledá se Nemo? Nemám nožík? Kurva. Spadlo mi to. Tak, co je tady? Engine. Jo, to mi taky kámoš říkal, že tady se dá vyrobit normálně
Do prdela, jak se to jmenuje, nějaký člun motorovej, jo. Tudy ven? A tudy ne. To jsme tady vybrali celý už, jo. Ty jo, škoda. Ale kámoš mi říkal, že největší štěstí v této hře je, když člověk najde kompas. Takže to bych jako chtěl vidět, ty vole, jak ten kokot najde kompas, ty vole. Tak. Sem dolů už asi nic nepůjde. No nic, no, plé na tu pláž, no. Na naší plážičku. Ty vole, tady bych se docela rád zdechnul. Ura, to je asi nenajdu zásuvku s internetovým připojením, co? Na Wi-Fi kabel. No nic, no. Takže ještě jednak. Kdo to vezme, ten raft? Opatrně, ať se mi ty věci nevysypujou. Takže to tam nahážu, že to nepotřebuju. To je engine. Počkej, co to píše? Jedna část engineu. Tak to jste... To je asi nějaký benzín nebo něco, nevím, nebudem se s tím vůbec jebat. Takže, čistě jasně. Tady to je velká palma. No i když, já myslím, že bych si možná mohl nechat nějakou palmu, aby na ní roz... Tady jsou na ní ty kokosy, že jo? Nemýlím se, nejsem debil. Ne, nejsem debil, jsem ještě větší debil. Takže já pokácím tuhle palmu, ne, tady ještě dřív. Potatou, to je nějaký co? Brosk, ne, to jsou brambory, že jo? Nejsem debil, ještě si něco pamatuju. Takže palm tree pokácíme. Kácím dřevorubec. Já v sobě našel dřevorubáka. A to jsem... Kokosy. Moje kokosy. Tak a přes ten strom můžeme jo, nějak... Jo, jde to. Tak to všechno nametem hezky nahromadu. Musíme si najít nějaký místo, kde budeme tábořit. Já bych udělal tábor tady. Takže tady jsem. A jakýsi brambory. To bude mít hodně v tom člunu za chvilinku. Juka. Z toho jsou nějaký ty provázky, ne? Se nemýlím. Jo, provázky. A z těch provázů... No, počkej. Tadyhle jsme tady vole, nějaký superman, tady lezu po palmách, kurva. Ty vole, já bych si možná na tu palmu... Hele, já bych si možná tady tu... Ježiš, kurva, jsem debil. Já bych si tady tu palmu možná mohl nechat, jakože ona je do... Aby mi na ní... Jako... Tamhle žralo, kule, nějakých čelistí. Hele, tady tu palmu si nechám asi. Ale tamhle něco je? Nějaká loď? Nějaký lodě náš. Je, yeah, kurva. Kurva. Hodinky, čas. Kurva, chci dolů. Ne, my jsme kripli, ty vole, my sotva začneme, ty vole, už tady chcípáme, to mě poser, vole. To mě poser. Co je tohle? Jo, počka, tak jsme byli. Jo, takže máme všechno už máme prozkoumaný, všude jsme tady okolo ostrova byli, takže to řešit nemusíme, nějaký kokotiny. Tak, co teďka? Já bych teda nakutal dřevo, pokácel bych to tady. A asi to střihnu, aby to video nemělo zase půl hodiny. Takže já pokácím stromy a bude to. Tak, pokáceli jsme to a jak vidíte, tak než jsme to udělali, tak byla noc, tak už je noc. Takže to taky není špatný. Vezmeme si teda zapalovač. Likterové. A budeme si tady hezky svítit. Takže tady víte, co jsem teda nakutal, tak to vypadá. No já vím, že toho moc není. Budeme muset asi jít nějaký z těch ostrovů. Nejspíš. Ale nejspíš asi budeme muset víc z těch stromů, no. Nebo palem spíš se dá říct, protože my jich máme fakt málo. Jak jsme tady oškubali, tak už asi nenarostly další, co? Jo, teda fakt ne... Kurva. Jsme se zase zabili! Hele, Juka. Tak, hezky lanka si z toho vezmeme, to je takže takhle, vezmeme si kladivo.
A tady nám to nabízí, co můžeme udělat. Takže uděláme foundation. Ale já jsem debil. Já nevím, kam to položit. Bo. Položím takhle. Tak, co můžeme ještě? Foundation. Pak udělám support, to je, co to je? To je asi nějaký pilíř, ne? Není? Nezda, nejsem debil. Takže jeden pilíř, druhý pilíř, support 1, support 2. Kolik těch, kurva, kolik toho máme vůbec? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ty vole, to toho máme docela málo, do prdela, takhle nic neuděláme. Support, tak. Roof. To je střecha. Roof. Tak. A tím jsme spotřebovali všechen materiál. Ale to nevadí, ještě natěžíme a snad to bude vypadat trošku líp. Všechno bych si možná mohl. Nemoh. Musím si najít nějaký místo, kam si budu dát všechny kokosy. Takže já si poberu kokosy. Tohle vyhodím, to taky vyhodím. Pádle potřebuju, to taky nepotřebuju. To taky ne. Teda jsem prostě tím. Tady je dobrý, že když něco vyhodíte, tak nikdy vám se vám to nezmizí. Kam to dáte, tam to prostě zůstane. Takže žádný cikáni tady nejsou. Takže všechno je dobrý. Takže takhle. Tak, a kam bys... A hele, tady by se by byl taková dobrá skrýška. Ne, to je píčovina, to je píčovina, tady se bude kutovat do vody, to ne. Ještě mi odplavou. Takže kam bysme ty kretény malý dali? Bože, jak je poházel sem? To je asi kokotina, ne, není? Ty vás jsem debil, to mi mám házet tvoje... Yeah. To kdyby mě viděl pan Kruso, tak se posere smíchy. Takže to dám někde sem. A to nám nějak uteklo, ale. Takže si ho dáme zpátky na hromádku. Tak. To je dobrý. Tak. Ještě se vám, hodinky jsem vám vlastně ještě neukázal. Máte tady hodinky. S tiskem F se vám ukázal hodinky. A víte, že má už málo životu. Máme středně jídla, ale vody máme dost, takže žízeň nemáme. Dobře. Tady povedem tady tohleto. Tohle je asi... Co to je? To je torčka. A basic toes. To je potom zajímavé, proč to nesvítí, jo. No to je jedno, nebudem se zdržovat kokotinama. Já to všechno vyhážu sem. Ok, engine, to potřebujeme, jakou nádrž, to taky nám je úplně uprdele. Brambory taky. Třeba my tady máme tolik věcí. No jo, no. Věcí jak naděláno. Takže si vezmeme tohle všechno. Mě docela mrzí, že nemáme, tady v této hře je prej taky nějaká baterka, která svítí non-stop, jo, a to je prej fakt luxusní, že kámoš si ji prej dal na barák a měl ve dne v noci úplně osvětlenou prostě dům. Máme tady flare gun. No vlastně, myslím, že ten asasin v té prdeli neuvidí, takže nemusíme ani používat. Můžeme odhodit, brambor nepotřebujem, kámen ten dáme sem. Kurva, jak jsem to udělal? Jo! Oh! Já jsem rozsvítil, dámy a páni, to jsem teda, já jsem fakt borec. Tak si jme do vody, jestli je vodotěsná.
Dělej, potop se. A jo, je vodotěsná. No, nehrně je vodotěsná, ale já se vrátím. Nemám rád, když plavu po tmě. Ale funguje to, to je to hlavní. To je i výdrž. A s tou já teda šetřit budu, protože pak už bychom byli v prdeli, hluboko v prdeli. By to bylo úplně v piči, jo, ti říkám. Takže takhle. Takže víte, jsme si postavili malý přístřešek. Tak. Tak, co teďka by to chtělo? Vezmeme si... Co vezmeme? Potřebujeme nějaký nůž, torčku, nepotřebujeme. Pocket knife. Jo, tak už můžeme. Super, takže to vezmeme provázky. Z těch provázků se potom dá udělat žebřík, takže tak, si už takhle udělat žebřík, ale musíme furt líst a skákat nahoru. Takže to hodím takhle, nepotřebujeme. Vezmeme si kokos. Tak si ho otáhnu. Ještě asi, ne, možná jeden. Tak. Takže máte, máte čas. A když máte máčkete pravou myš, tak se vám ukáže takhle je zdraví. Takže vidíme, že máme malý zdraví a potřebujeme pití a hlavně jídlo. Takže jídlo, to je to důležitější. Takže vezmeme kokos. Záměrně jsem nerozbíjel. Jsou tady, mám tady dvě palmy, tuhle tu, a ještě tam je vzadu jedna, tak záměrně jsem je nerozbíjel, takže vezmeme nůž a budeme to tak kuchat. Takže jo. Ještě. Drinkable. To je, že už je to, že už jsme to udělali dírku na pití. Drinkable. To si děláte prde, ono chčije. Ty vole, ono prší. Rychle se nem... Ne, serem na to. Musím vám to ukázat. Takže teď to vypijeme. A už má plnou vodu. A to je jedno, i tak to vypijeme. Tak, vyhodíme je kvéčkem. A asi, myslím, že takhle se to ještě musí kuchat. Dokud ho nerozpůlíme na dvě, jo, už. Rozpůlíme ho na dvě půlky a to se vlastně jí. Tak jsme zpátky. A teďka vám ukážu. No vlastně, no mohl bych, no, můžu a nemusím, ale já vám to ukážu, že jste to vy. Máme sekírku, která už nemám od životu. A tady zase lano, takže zase vezmem. Poberem. A vezmem kokosy. Tak, sakra. Skleróza. Já jsem zapomněl, co vám chci ukázat. No, jo. Tady víte, tady kraby krásný. Abych neodcházel od nich, tak vám ukážu, jak takovýho kraba zabít. Hotovo, je mrtvý. Takže se zabíjí kraby. Stačí přijít k němu, takhle ujebnout. A pak ty kraby dokonce aj jíte. Hezky si ho upečete na ohýnku a máte baštu. Srandu si fakt nedělám, tak je to fakt je a funguje. Fakt hodil ten žebřík sem, no. Hele, stick. Ne, ten stop gearu, stick jako kacek. Krab. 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 Je, krabí rodinka. Takže za maminku, za tatínka, za tatínka, za dědečku. No, tyjo, ten je velký, s tou pečí, s tou lazaně. Si pošmáknu. Takže, tady to je co? Jo, to je na brambory, to je furt s tou brambory, jo. Tak. No, teď je to kdo z koho, buď zabiju já jeho, nebo on mě, jo. Aspoň, že, na, že se neotočí a prostě mě nesežere, jo. A že už jde po mně, že už krouží. Sardiny, vole. Tak co? Oh, o víte, dámy a páni, zabil jsem žraloka. Uděláme si kuřec, teda, co to pičuju, uděláme si ty žraločí prsty, jo. Tak pojď, žraloku, pojď, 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 ty už mě žrat nebudeš, vole. Já si tak vytáhnu hezky ven. To je taky sranda, co, jak takhle 300-kilovýho žraloka můžete jen tak vytáhnout. Tygří žralok, no. Nemáš tu ještě někde mamču? Maminko, sežral jsem tě syna. No, takže hodinky, je, už máme vyrážku pomalu. Takže jídlo nepotřebujeme moc. Ale 13:10.
Celé kokosy nevyrostly, nevyrostly. Takže. Takže to, takže nejdřív bychom mohli dát ten ostrov. Musíme přejít na ten ostrov prostě a musíme přibít dřevo, že máme ho málo. OK, takže jsme zpátky, natěžili jsme si dřevo a z toho dřeva jsme si postavili takovýhle tři. Ale jak tomu říkat, příbytky. V jednom, jo, byl jsem tady taky rajčata, že by tady rostou. Teda, co to pečuju, brambory, potato. Takže brambory. Vybili jsme si kopí na žraloky. Nůž jsme našli, sekirky dvě, vyrobili jsme si ještě jednu sekirku, našli jsme světlice, dokonce jsme tady našli tady pět baterek, tři zapalovače, vodu, fazole, morfium a vodu, a vodu v plechovce, no co to je, nevím. Takže jsme si postavili jako příbytek a tenhle ještě není postavený, protože nám chybí ještě matroš, chybí nám tady palmy ještě nějaký pokácet. Já už jsem si tady chodím na ty ostrovy, ta, co takhle víte vzadu, tak já vždycky tam jdu k ním, doplavu tam a vždycky si tam něco vezmu. Takže tady máme tohle, hele, ještě můžeme udělat, tak ještě uděláme stěnu tady ještě. Tak, máme stěnu. Víc už toho asi nepůjde. Takže si to takhle vezmeme a dám to nikam, aby to nepřekážel. Třeba sem. Dobrý. Jenže ty kokosy bude muset rozbít, protože oni nám jen tak nevyrostou. Tohle už se dá jíst, tak to můžeme sníst. Takže jídlo máme. Teď pití, takže to vypijem, takže tohle už nejde pít. A tyhle jo, takže musíme udělat tohle. Tyhle si schováme a z těch musíme udělat, do nich klepnout. Tak. Tak, a teď z toho jde pít až. Znova. Kurva. Vypí to. Co to? Ty vole, to je ta ruka čím dál horší, to se mi vůbec nechce líbit. Možná bychom se mohli schovat do stínu, ale nevím, jestli by to pomohlo. Jak to poznám, ty jo? Mám akorát nízký zdraví. To je jedno, takže to vrátíme zpátky. Doufám, že to zase nemusíme potom... To budu házet opatrně, protože nerad bych to... Ne, uf, dobrý. Nespadlo, všechno drží, všechno je OK, hoši, výborně. Takže to by bylo. Protože můžeme tady všechno vyhodit, to nepotřebujeme. Tak, tady máme zapalovač. Sakra, skrtni. A už hoří. Vlastík plamínek tady je. Pak tady máme baterku, to vám taky ukážu. Tak, to takhle do elementu a takhle svítíme. No, ok, to je špatný, ale pruser je, že je to na baterky. Takže, čím bychom začali? Jo, tady jsme nachytali rybičky. Tady jsem nachytal různý druhy ryb. Ale co to je? Krabí pečinky jsme tady. Ale ještě bychom možná... Nebylo by na škodu. Ne, to je krabina. Počkej, tohle ne, to si vezmeme. Tohle potřebujeme. Tohle. Vyhodíme zpátky. Tak. A skočíme do vody ještě, než se setmí. Toto je opravdu pěkný, ty jo. Ty vlny, to je jako reálu skoro. Takže my půjdeme se pod vodu. Co to je? Napíchneme rybičku. Samozřejmě, že tady byl žralok, tak můžeme... tak už nic, to už bude tma, tak to už nemá cenu. No nic, no, to už vychází měsíc. Tak si dáme grilovačku. Tady to ještě obejdu, než... Třeba najdu ještě nějaký raky nebo něco, co půjde jíst. Tak, že ty už taky nevidím skoro, ty už je tma. Ale krab. A já chci nějakýho velkýho kraba, nějakýho pěknýho chlupatýho. Ne, já si srandu. Tenhle. Ah! Vidíte to, jak jsem mrzká? Tak si ho vezmem. Tak. Teď si vezmeme ten zapalovač. Myslím, že mají svítit. Já bych si vzal ty brambory. Takhle. Takže.
Rybu si dáme sem, kraba si dáme sem. Brambory třeba sem všechny. Tohle už nepotřebuju, to si hodím do chatrče. Tady mám vlastně zásoby, co jsem prostě našel po těch vrakách a všechno. Tady mám kokosový ořechy. A tady si stavím nějaký příbytek, nevím co to má být, nevím, uvidím. Takže tady mám vlastně postel. Tady mám kajak. Tady mám čum, tady mám ještě pádlo. Takže to zapálíme. A je oheň. Budíš světlo. Takže tak, a já nevím, jak se to grilluje. Jo. A takhle to vlastně grillujeme. Nemusíme to nějak, stačí to na to položit jenom, nemusíme to nějak extra hlídat, protože když už to maso je opečený, tak jako by nám to samo pípne. Jako v mikrovlnce, když už to máte. Takže si to můžeme nazbírat. Já bych teda nejdřív ogriloval tyhle ty ryby. Tady ty ryby jsou možná nějaký jedovatý. Nevím, ale každopádně doufám, že ne. To by bylo ale docela v prdeli, když jsme se otrávili. Tak, to bychom měli. A to je asi nejspíš všechno, co bych vám v tomhle dílu ukázal, protože už mi nenapadá, co bych vážně ještě udělal. Ukázal jsem vám, jak opíkat, mám tady barák postavený, taky věděl, jak se to staví. Pak tu mám pár kokosáků, tady mám to maso, takže to by bylo asi všechno, co bych vám ukázal. Takže to je asi všechno z tohohle dílu. Takže kdo by měl nějaký zájem, můžete, já nevím, třeba mi napsat, nebo kontaktovat mě. Já bych vám poslal třeba odkaz na stažení a tady tu hru byste si mohli zahrát. Jinak na začátku hnedka, když dáte třeba Z-ko a přeskočíte to, nebo si to necháte to intro, jako jak bouknete v tom letadle, každý se objeví na jiném ostrově, jo, takže já jsem to spawnoval asi 30krát, pořád jsem dával 100. Dokud prostě se mi to prostě načet ten ostrov, který jsem chtěl já. A žralci tady jsou dva. A to je jedno. Takže já jsem teda spawnal dokud nebo třeba, já tady měl nějak 3 nebo 4 vraky tady mám. Tady jeden, tamhle druhý, tamhle třetí. Třetí tamhle, čtvrtý, někde pátý. Mám jich tady strašně moc. Takže je lepší spawnovat tam, kde máte hodně vraků, no. A po každým dát save, protože když nedáte save a dáte ukončit, tak se vám to neuloží. Dáte start a tím začnete vlastně novou hru. Takže takhle. Takže já se s váma loučím, doufám, že vám tady ta survival hra líbila a někdy příště. Čau, zdarec.